Takže já vás vítám do videa a dneska tady máme hodně rychlou informačku. A tu informačku ohledně toho, že se bude konat sraz v Brně. Jako každoročně, tak v létě vlastně pořádám srazy. A dneska nebo tento rok je to hodně brzo, ten sraz v Brně. Třeba budou i další, nicméně chtěla jsem udělat teď hned ze začátku. Je to vlastně den po tom, co dostaneme vysvědčení, nebo aspoň já. A je to teda v sobotu, což je tady do sobotu, tenhle ten víkend. A můžete vidět teď na obrazovce rychlých souhrn informací, kde se to bude konat. Vybrala jsem stejný park jako minulý rok, a to park Lužánky, protože je to prostorný park, dá se tam najít v klidu stín. A za mě je to super místo, protože se tam dá dost dobře i dostat po hodcích šalin. 1 a 6 tam jezdí, a nebo taky trolejbuse, což je 25 a 26. Takže proto jsem zvolila stejný místo, hlavně už to tam nějak znám. A kdo tam byl minulý rok, nebo kdo si pamatuje, tak bude úplně sraz na stejném místě u té lampy. Tady máte když tak obrázek, jakou myslím, takže když tak, kdybyste nevěděli přesně, tak se podívejte na minulý video, kde jsem to víc popisovala. Takže tady bych dala sraz klasicky, jak mě poznáte. Vyšší holka, dlouhý hnědý vlasy, brýle a modrý oči, takže tak mě poznáte. Kdo bude moc, tak určitě vezměte deku, protože si to tam vždycky rozprostřeme a sedíme na tom. Je to lepší než sedět na trávě, mě by to teda nevadilo, ale je to takový lepší si prostě sednout na deku. A taky bych vás moc chtěla poprosit, jelikož si teď zdobím pokoj jednu stěnu určitou, tak bychom určitě hodili nějaký krásný obrázky, takže bych se vůbec nezlobila, pokud byste byli tak hodní a nakreslili byste mi nějaký obrázek. Určitě by mi to udělalo velkou radost, samozřejmě vás nenutím, jenom říkám, že by mi to prostě udělalo radost. A jo, ohledně programu začne to teda ve 2 hodiny. Nicméně viděla bych to tak, že si třeba na hodinku, na dvě si tam sedneme, pokecáme, ale pak bych se zvedla a šla bych se třeba někam najíst nebo někam do kavárny si šla sednout. A říkám to z důvodu kvůli rodičům, když nebudete moc cestovat po tom Brně, tak aby viděli, kdy se tam pro vás nějak tak mají přijít, protože určitě ne každý bude moc nějak tak pohybovat, tak jenom abyste to věděli. A další věci, určitě nějaká domluva nebo tak, tak se přihlašte nebo přidejte se na náš Discord Natka Family, můžete tam napsat, kdybyste potřebovali poradit, kam dojít, jestli pro vás nemůže někdo dojít a tak dále, určitě není problém, nebo mě na Facebook a určitě se nějak domluvíme, aby nebyly nějaký neschody. Taky by se určitě hodily nějaký třeba karty nebo společenská hra, je to taky obzvláštní a je to super si takhle něco zahrát. Nicméně, já si myslím, že tohle to by stačilo. A kdybyste se potřebovali na něco zeptat, určitě komentáře nebo ten Discord, postažím se odpovědět, nějak vysvětlit cokoliv, takže se nebojte, když tak ptát. Já se na vás strašně moc těším, omlouvám se, kdo nemůže do toho Brna, ale budu určitě srazy hlavně v Praze a ještě na jednom místě, který si nepamatuju, ale ještě jednou bude určitě. Takže nemusíte otálet, možná když se poštěstí, tak třeba bude i na Slovensku, někde u Bratislavy. Nicméně, jo. A tohle bude všechno, doufám, že se vám teda aspoň trošičku tohle informační video líbilo, nebo spíš dělo vám to, co jste potřebovali. Strašně se na vás moc těším, doufám, že si to užijeme. A zatím, čus!